snadnější způsob, jak udržet svěžest na vaší toaletě? Stačí použít nový Bref Duo Aktiv. Jednoduše zacvakněte a zavěste na toaletu. Bref přináší s každým spláchnutím hygienickou čistotu a ještě intenzivnější svěží vůni. Úžasné! Čistota a intenzivní svěžest s každým spláchnutím. Bref Duo Aktiv. Pro bezpečný a útulný domov. Zažijte čistotu a novou svěžest. Kvalita od firmy